Cena města Olomouce za rok 2023. Oblast sport. Psovod, zaměření na speciální pachové práce, dvojnásobný úřadující mistr světa v bikeringu. Jiří Švancara. Můj vztah ke psu je už vlastně od malička, když jsem už jako malé dítě školu povinné vyrůstal vlastně mezi pejskama, protože můj otec byl vášnivý kynolog, takže jsem se pořád vlastně pohyboval mezi štěňátkama nebo takovýma staršíma odrostlejšíma pejskama, který vlastně připravoval na výcvik. Teď se nacházíme v Žižkových kasárnách, což je vlastně sídlo velitelství vojenské policie Olomouc. My tady máme svoji základnu a odtud vlastně vyrazíme každý den do nějaké akce tady se služebním pejskem. Jukisku. Rád bych vám představil svoji čtyřnohou parťačku. Je to 6letá fenka belgického ovčáka, celým jménem Yuki de Alphaville Bohemia. Ona je ta důležitější část našeho týmu. Při pachových pracech u vojenské policie využíváme především její skvělý čich a při bikeringu zase využívám její velkou sílu a obrovskou chuť závodit. Jirka je člověk, ve kterém se sešla neobyčejně vzácná kombinace profesní šikovnosti, osobní skromnosti a navíc sportovní excelence. Jako tisková mluvčí našeho velitelství vojenské policie v Olomouci se snažím trošinku pátrat po nějakých zajímavých příbězích svých kolegů a Jirka se přede mnou docela dlouho úspěšně skrýval. Když jsem se ho zeptala, že jsem se doslechla, že je mistr světa a že je mistr světa v nějakém neobvyklém sportu. A co to je bikering, jestli mi to může popsat, tak mi řekl úplně takovým hlasem, jakoby na oběd jsem měl včera řízek a byl docela dobrý. Jo, já jsem vyhrál, už jsem vyhrál po druhé. První byl vlastně v roce 2022, kdy jsme zvítězili v Řecku. Následující rok jsme obhajovali v Rumunsku. Tento měsíc se nám podařilo z Yuki po třetí v řadě za sebou získat titul mistrů světa v bikeringu s belgickým ovčákem. Je to skvělá parťačka, díky které dosahujeme nejen pracovní, ale i velké sportovní úspěchy. Po vykoupení psa je ten pes vlastně v karanténě měsíc, když se zjišťuje, jestli se neprojeví nějaké choroby. A potom ho vlastně dostává ten psovod, začíná vlastně ten jeho takový základní výcvik, který trvá asi tak půl roku, kdy se vlastně zhodnotí, jestli ten pes je vůbec jakoby připravený pro tu práci, kterou má potom dělat. Zadání kategorie je vlastně takový první krok a ten pejsek s tím psovodem musí vlastně každý rok opakovaně provádět obhajobu té kategorie, kdy se zase hodnotí, jestli jsou schopni tu práci jakoby vykonávat dál. Naši služební psi mají skvělý čich, dokážou odhalit už vlastně minimální množství, trénujeme od 1 gramu až do nějakých 50-60 gramů. On je úžasný, opravdu takového kolegu chcete mít.